Tak ahoj, já vás vítám u nového videa. Teď je asi 7.15 ráno a já jdu teda na přání takhle natáčet můj jako obyčejný den. Zuby jsem si už čistila, teď si umoju obličej. Ahoj, Aďo. A co je důležitý, nebo co mi přijde důležitý? Já si beru vždycky čistý ručník nebo čistý, používám dvakrát ráno, večer a utírám si do něj jenom obličej a každý den ho měním. Teďka použiju z Havlíkovy apotéky tady tu královskou snídaní pro pleť. Ta tam má být nějak 3 minuty, nebo ani nevím. Jo, 3 minuty. Já to vždycky dělám, jak to vyjde. Já si tady ty takhle namažu a půjdu uvařit čaj. Havlíkovou masku jsem si umyla. A teď použiju sérum od Purity Vision, ale jenom na takový místa, kde mám nějaký puntíky červený. A na celý obličej si dám tady to hraběnčino sérum, tam už mám jenom malý zbytek. Krém použiju tady tu krásnou zahradnici, tu používám každý léto. Je to hrozně příjemný krém, krásně voní a je takovej, že namaže, ale zároveň není nějaký těžký, hutný, je takový lehký. Jsi do bazénu? Majza? Ne. Co to je Majza? Majza. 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 Já nevím, co je Majza. Máslo? Jo, aha. Aha, ty chceš něco s máslem? Jo. Chleba? Jo, aha. Aha. Tak hned jdu na to. A poslední věc, tak to je tenhle oční krém. Oční krém používám po každý jiný, ještě jsem nenašla nějaký, co by byl tak skvělý, že bych se ho kupovala. Většinou vezmu něco třeba, co je v akci nebo tak. Jaši. Takže to bychom měli a teďka si vezmu tady ten korektor a nějaký vady trošku zamaju. Tak jinak tady ten korektor, to je věc, kterou používám po každý, jiný si nekupuju. A je to Catrice, mají to v DM-ku a je to odstín 010 porcelán. Jo, 010. Používám tvářenku, zrovna teď mám tady tu Trendy Dab, taky nemám žádnou oblíbenou, tady ta už je dost vydřená. Ale nějak jsem jako nepřišla na to, že by některá byla lepší, některá horší. Jak mi to přijde pod ruku? Tak co dělám úplně každý den je, že si češu obočí a na to používám tady ten bezbarvej gel. Je to značka Revolution, taky nějak jsem to náhodou koupila v drogerii, protože to nebylo moc drahý a funguje to dobře. Ono toto obočí jakoby tak natuží, nebo jak to říct, že to zůstane takhle učesený celý den. Jak to učešu, tak to zůstane. Nějak si ho nemaluju, nic. Poslední věc je tato řasenka, tu jsem ukazovala několikrát. Je to taky z DM značka Catrice, jsem s ní spokojená, takže tuhle si tu použiju. Tuhle použiju, jinou ani tady nemám. Ta už je taková vyschla. A vždycky používám jenom na horní řasy, dolní si nemaluju vůbec. A na rty mám strašně ráda tady ten Laneige balzám. On je drahý, ale strašně dlouho vydrží. Když jsem používala normální nějaký balzám jiný, tak jsem si musela furt přes den mazat pusu. A tady to fakt použiju ráno, maximálně jednou přes den a na noc. A vydrží to opravdu hrozně dlouho. Mně přijde, že už ho používám roky a mám druhý balení teprve. Tak a je to. Já jsem si ještě stáhla vlasy do culíku a tím to považuji za ukončený. Já si teď říkám, že jsem ani nic neříkala moc o těch věcech, které používám. Ale já vůbec fakt nevím, co o tom mám říkat. Prostě s tím jsem spokojená, kdybych nebyla, tak to používám. Ale úplně tu kosmetiku nějak komentovat neumím. Maso nebo zahrádku to jo, ale tu kosmetiku moc ne. Tak alespoň jak jste chtěli, tak jste viděli, co používám. A pak to zkusím teda natočit i večer. Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. A vždycky ráno si dávám tady ten drastík magnézium, abych vydržela a přežila. A už se zase snažím jít víc do sebe a fakt na to nezapomínat a dávat si tady ten kolagen, což já jsem byla úplně na kolagen jednu chvíli úplně alergická na ty reklamy po takových těch malých pytlíkách. Ty malé pytlíčky, ty jdou strašně draho, neříkám, že tohle není drahý, ale rozhodně to není dávka na měsíc. A já jsem tenkrát hodně to zkoumala, který ten kolagen si koupím, protože já to beru hlavně kvůli tomu, že jsem po operaci kolenem, takže... to se vždycky, že jo, asi hodí doplňovat. A tenkrát jsem to docela jako zkoumala, který koupit. A už mám druhý balení, nebo třetí, myslím. A vydrží to fakt dlouho. Tenhle ten mi vycházel jako složením a cenově úplně nejlíp. A tady ještě na tom je, takže tak můžete stopnout, jestli to jde vidět, co v tom všechno je. Jo. No, ale zalejvám si ho džusem. Nejlepší je teda pomerančovej. Že to jde nejmín cítit, ono je vidět, že je to taková hustá voda už teďka, jo. Samotný bych to vypít nezvládala, ale takhle s tím džusem to jde. Tak já jsem si akorát došla vyzvednout ven zásilku z brumly, protože jak jsem už říkala v nějakém tom minulém videu, tak Áďa ze spousty věcí vyrostla, takže jsem jí objednala to nejnutnější, což byly ty kalhoty na H&M-ku. A zbytek jsem zase objednala z brumly, takže tady mám takhle obrovský pytel věcí. Já jsem balíček, už mi měl přijít včera. Ale bohužel to doručovala Česká pošta a tady doručují fakt zajímavým způsobem. A to tak, že je tady teď nějaká jiná pošťačka a ta doručuje tím stylem, že přibrzdí na silnici, zatroubí a když asi člověk nevyleze, tak prostě odjede, nebo nevím, protože já jsem včera byla doma, čekala jsem na to, tady pořád jako někdo troubí, vůbec nevím, jestli troubí soused nebo pošta nebo někdo úplně jiný. A prostě jsem včera čekala na balíček a... Najednou mi přišla SMSka odpoledne, že ho mám uložený 5 kilometrů na poště a že se ho mám vyzvednout. Takže jsem tam volala, nechala jsem se ho doručit znova, ale včera mi tam řekli, že vlastně z té 5 kilometrů odsud vzdálený pošty to budou posílat do ještě dalších 15 kilometrů vzdálený pošty a z téhle pošty, která teda je přibližně asi 20 kilometrů daleko, mi to teprve budou zase dneska znova doručovat. Že se nedivím, že Česká pošta v mínusu, samozřejmě tam je telefonní číslo na mě, nikdo mi nevolal, samozřejmě dneska opět nevolala a jenom venku troubila, ale už jsem si nechala otevřený dveře, takže jsem to stihla přebrat, no a tak se na to jdeme kouknout, já jsem sama zvědavá. Jako první věc mám takovouhle mikinku, šedivou, puntíkovanou, další věc, to jsem Ádě vzala takovouhle flanelku. A tu jsem ji teda vzala jenom kvůli tomu, že já mám podobnou, já mám s menšíma kostičkama. Ale přesně tady tuhle tu černo-bílo-šedou kombinaci mám taky. Takže to budeme sladěný. A koukám, že ta je opět plně nová, včetně vysačky. Takovouhle džínsku na podzim, jste roztumila. Kraťásky. Ty ještě má teď na léto. Tady jsem jí vzala takovýhle fuchsiový elastiáky ve vzhledu džín. Pyžamo. To už je teda, až se trošku ochladí. Je to teplejší. Šedivý, jak to říct, ono to vypadá jak manžestráky vzhledem, ale je to semišový. Dál jsem jí vzal takhle šedivý tričko obyčejný. Tady má zase obyčejný růžový tričko. Bílý tričko, takovýhle žebrovaný. Ty fakt příjemný. Vždycky si říkám u těchto triček, že bych je brala taky. Takovouhle kaki mikču a... To je s kapucou. Na té teda už je vidět, že je ze sekáče. Je trošku jako vožmolkovaná, ale na písek na zahradu to bude úplně v pohodě. Tady má ještě takhle růžový takový. Jo. Oni by to měli být asi legínky, ale přijde mi na ní to bude hodně široký. Takže to bude mít jako takový tepláčky. A poslední věc je ještě takhle další mikča růžová. Takže to je celý nákup z brumly. Tak má zase Áďa vystaráno na celý podzim. Tak Áďa, tady máš nový oblečení. Chceš na to podívat? Jo. Těšíš se? Jo.
Líbí se ti? Dášo. Kapsa? Kapsa. Líbí? Já. Myša. Moja. Edi, a co tady to pyžamo? Dívej. Edi, dívej. Pyža. Tiša. Ryčko, no. Mikča. Mikča, no. Bu, bu, bu. Kde je ta Adélka? Adélka je. Tady je. Hop. Tak je akorát 11 hodin, já jdu vařit oběd. Dneska na něj budu potřebovat jednu cuketu, 4 brambory. Budu potřebovat anglickou slaninu, parmazán, smetanu, asi tak jenom polovinu toho kelímku, 2 stroužky česneku a vlastně tu cuketu si nakrájím na kolečka, brambory oloupu taky na kolečka nakrájím, ty si předvařím. Pak budu střídat plátek cukety, plátek bramboru, mezi to budu dávat slaninu a všechno to zaliju trochou smetany, do který nastrouhám parmazán a dám tam česnek rozmačkaný. A tady jsem si ještě vyložila takhle dortovou formu pečícím papírem, je lepší ho namočit, protože on potom je jak hadr, jako dobře se s ním pracuje. A celý to budu péct v remosce, ale dám to takhle do té dortové formy, protože mám tu remosku velkou a bylo by to tak jenom podně tady z těch ingrediencí. Tady mám nakrájenou cuketu, na kousky nakrájenou slaninu nebo na takový čtverečky. Tady mám předvařený brambory a tady mám směs 2 stroužky česneku, sůl, pepř. Je tam asi půl kelímku smetany a ještě jsem do toho dala tymián. A teďka to jdu všechno poskládat a zapéct. Tak tady je náš oběd, jak z Mimi Bazaru. Zalitý smetanou, peklo se to asi 40 minut. V troubě by to bylo rychlejší, protože už bych měla předehřátou. Tady to teda trvalo díl, ale takhle hezky do zlatova to opeklo. Tak já tady renovuju náš nábytek balkonový z Prahy, včetně té podlážky, těch dlaždic dřevěných. A tady mám vlastně takhle obroušenou už tu jednu židli. Tady je vidět ta původní barva. A teď tady mám stůl, ten už mám natřený a natírám to lazurou týk. A já jsem teda si říkala, že občas ty lazury některý jsou hodně zrzavý. Ono to možná zkresluje, že si myslím, že tady na tom videu to vypadá do zrzava. Ale je to fakt nádherná barva. A je to teda tady ta lazura, odstín týk. Takže kdybyste někdo chtěli natírat, tak tohle je fakt pěkná, protože vím, že některý jsou hrozně tmavý ty týky a některý zrzavý. No a tady mám takhle obroušenou tu podlahu, nemám to obroušený jako úplně dohladka, ona některá už byla oškrabaná od těch židlí, některá byla dobrá, na některých byly fleky. A tady mám takhle už hotovou židli. Tak je 6 hodin, nám akorát přišel nákup, zas takovej malej, vzala jsem meloun, tenhle malinký. Akorát pan řidič se omlouval, že se mu to tam nějak sesunulo a že mu prasknul, ale já jsem ve finále řekla, že to je jedno, stejně nejpozdějíc, zítra ho rozkrojíme na půl a určitě ho půlku sníme.
takže jsem to neřešila. Pak jsem vzala tady ty vlhčáky, ubrousky. Potom jsem vzala šlehačku nebo smetanu, takhle ke šlehání. Dva jahodové jogurty. Potom jsem vzala borůvky, dvě balení. V tom jednom už je takhle málo, protože Áďa už se tady do toho pustila. A jsou to borůvky z farmy Karla Rodena. Ani jsem nevěděla, že dělá do borůvek. A potom tady máme klasiku, šunku, goudu, mozzarellu a anglickou slaninu. Nakonec jsem ještě takhle Ádě vzala balení kříd, protože ona tady má nějaký neonový a je tam poměrně takový omezený množství barev, takže když tady čmáráme, tak možná Ádě to ani nevadí, ale mně tam chybí barvy, takže jsem si je možná koupila sama pro sebe, nevím. A, jo, jo, jo. A poslední věc je nějaká chemie a to je Domestos na čištění záchodu. A je to tady ten Floral Fresh. Já nemám ráda takový ty čističe, co agresivně jsou cítit, já nevím, jako chlorem, nebo prostě takový agresivní strašně. A tohle hrozně hezky voní. A k tomu jsem ještě vzala takhle kuličky od Brefu. A ty taky pěkně voní. Takže taková dvojka na čistý záchod. A tohle je teda celý náš nákup. Jo. Ať jaký jsou borůvky? Dobrý? Jo. Máme tady večer a já teď chci ukázat, co používám večer. A snažím se teda používat často nějaký pleťový masky. A mám tady čtyři takový oblíbený. První je tenhle růžový jíl a tu právě míchám s květinovýma vodama, takže třeba s tou růžovou vodou. Tuhle používám třeba, já nevím, jednou týdně. Dál tady mám tady tu od Ordinary a tomu říkám krev, protože, čekajte, já to ukážu. Kdo to nezná, teď aby mi to nevykydlo. Tak takhle to fakt vypadá jak nějaká krev. To je vlastně taková exfoliační maska, která odstraňuje pomocí kyselin odumřelou kůži. Takhle nějak to laicky popíšu. A to jsem zrovna používala včera a tuhle třeba taky používám tak jednou týdně. Dál tady mám tady tu hydratační masku Cactus. Tu používám častěji, úplně je průhledná. Takže vlastně nevypadá to jak strašák, takže se dá použít v klidu během dne. A poslední maska je tady od Havlíkovy apotéky. Tahle černá orchidej a je to večerní 3-minutová čistící maska, která vlastně by měla jít používat denně. Takže tu zrovna použiju dneska, ale předtím si ještě teda umeju obličej. No a teď si teda dám tu masku. Možná to někdo viděl v tom videu, že jsem od Havlíkovy apotéky dostala takový štětec na masku. Přece jenom, ty masky jsou jakože relativně dražší. Každopádně mi připadá, že je škoda si tu masku nanášet štětcem, protože v tom štětci zůstane spousta té masky. Takže to takhle dělám rukama. Já teda všechno skoro nanáším rukama, protože prostě člověk má takový nějaký nejlepší cit v těch rukách a no, prostě mi to přijde lepší než štětce. Teď jde vidět, že i když ta maska se jmenuje Černá orchidej a je šedivá, tak když se dá na obličej, tak taky nevypadá nějak hrozně, což mi přijde docela dobrý, protože prostě já nerada chodím, no možná když jsem sama doma, tak mi to nevadí, jo, nebo ve vaně, ale takhle jako nerada úplně chodím jak strašidlo po bytě s nějakou napatlanou tmavou maskou. Takže tady to taky jo. Není to, jo, je to trošku jako zašedlý, ale není to nic hroznýho. Takže teďka počkám 3 minuty a pak si to zase smeju. Takovýhle houbičky. Já ani vlastně nevím přesně, na co jsou myšlený. Jsou to prostě pleťový houbičky. Jsou z drogerie, z DMK za pár korun. A já je používám na smejvání masek. No a já si to vlastně takhle, těma houbičkama dvouma, smeju krásně. Jo, samozřejmě tahle maska jde smejt snadno i rukou obou straně, rovnoměrně, z každé strany. Tak. Mám tady úplně nějakou no-name pleťovou vodu, vůbec nevím, co to je. Mám to takhle nalitý v nějaký prázdný lahvičce. No a pak občas používám tady tu. Od Ordinary taky. A to je přesně vlastně takhle, je to zase s těma kyselinama, odstraňuje ty odumřelý buňky.
Tak a teď tady mám další oblíbenou moji večerní část. To je tahle guaša. Je to růženin? Teďka nevím. Teď bych kecala. Já úplně teda zbožňuju, když mi tu masáž obličeje dělá Zdeněk. A vždycky vlastně začnu takhle vzadu. Na hlavě. To samozřejmě dělám bez oleje. A takhle vlastně jdu nahoru po krku. A já teď použiju zbytek, teda ještě toho séra od Havlíka.